Jeden z největších československých festivalů, Cibula Fest 2011, nabídl prázdninovou ochutnávku toho nejlepšího, co československá hudební scéna nabízí. Na letiště Holíč dorazila patrola motorkářů a protože vyšlo počasí, v kotli to pěkně vřelo. Sympatická rockerka Leona Šenková prozradila, že kromě koncertování dohání o prázdninách školu. Já jsem vlastně celý půl rok strávila v soutěži Československo hledá superstar. Čas utíkal, učení se hromadilo a já jsem vlastně celý půl rok školu nenavštívila. Takže vlastně potom, když jsem se vrátila zpátky do toho svého reálného světa, který byl ještě před soutěží, tak to bylo pro mě docela taková velká bomba. Když mě profesorky dali domů takovýhle jako štus učení, jo, tak jsem z toho docela jako byla to špatná, ale mám v nich velkou podporu a i když je to takový složitější, tak doufám, že to nějak společně dáme a že ten boj s tou školou vyhraju. Leona to na Cibuláku pěkně rozbalila a své fanoušky nešetřila. Když jsme měli koncert s kapelou tady na Slovensku, tak bylo třeba i o dost víc lidí, větší autogramiáda a ty lidi jsou takový přátelský. Leona Šenková to tady rozbalila a je to tady fajn? No já jsem z Prievidze a tiež jsme sem prišli prvý raz na také podujatie, ktoré je spolu teda s tou verejnosťou a motorkári. Festivaly a zrazy začínajú okolo 11. polnoci, tak ešte málo hodín na to, aby sa človek pýtal, jak vypadá zraz, ale zatiaľ dobre. Tvrdý rok vystřídali nestárnoucí hity dnes už legendární skupiny Holky. Kateřina mě vyzvedla v práci, s Radanou jsme se sešli u Humpolce na benzínce, sesedli jsme se do jednoho auta a dojeli jsme sem. No tak jako naše hudba zrovna na festivaly asi jako moc se nehodí, ale já to mám strašně ráda, tyhle ty venkovní akce v létě, když je super počasí, jako dneska to vyšlo super, mi se to líbí. My jsme ještě z toho původního Československa, takže si myslím, že nám ta slovenčina problém nedělá. Naopak, přijde mi velmi sexy. Když muž mluví slovensky. Žánrovou rozmanitost Cibula Festu nabídl další tahák. Faninky blondětého rockera z Košic Miroš Majdy doslova šíleli. Zvlášť, když uslyšeli, že Miro neustále hledá holku svých snů. Mala by být charizmatická, mala by být plná elánu, pohody a taky dobrodruh, protože já jsem strašně dobrodruh, takže něco také. A, takže v podstatě volám se Miro, mám 22 rokov a touto cestou by som si rád našel priateľku. Miro přiznává, že je živel, ale sotva byste věřili, že inspiraci hledá v klidné přírodě. Já mám hrozně rád chatu mojich starých rodičů, kde jsem vlastně od malička vyrástal, lebo já jsem taky také lesné dieťa prírody a všetkého možného úplně od raného dětstva, takže to je asi to miesto, je to na východe Slovenska na priehrade Ružin. Tak to je taká moja strašná srdcovka, kde si vždy oddychnem, kde sa mi dobre skladá. Ďalší romantický lamač dívčích srdcí, David Dale, ten měl na Cibula Festu premiéru. Cibula Fest, moje premiéra, super, je to tady hezký a jsem rád, že tady můžu vystoupit, skvělý kapely, dvě stage. Jsem právě zvědavý, protože na Slovensku jsem vyloženě jako na festivalu nebo na otevřený akci pro lidi nehrál. Davidovo vystoupení bylo plné emocí, jeho hity, známější více v Čechách, sklízely u slovenského publika zasloužený aplaus. Československý festivaly podle mě mají smysl, protože prostě se tam sejdou lidi z různých koutů republiky a pak je to dobře namíchaný, dobrá atmosféra a je to super. Význam československých festáků zhodnotil sám zpěvák David Dale a udělal tak pověstnou tečku za naší reportáží i letošním Cibula Festem 2011.